Krásný páteční večer všem, co jste se právě připojili nebo sledujete tenhle stream. Vítám vás u prvního vůbec streamu z dolní oblasti Vítkovice v tomhle zvláštním období. Já jsem doktor Zeppelin, tohle je Radim Novák a obvykle hráváme všechno možné od elektroswingu po současné vypalovačky, ale dneska jsme si připravili hudbu, která nás osobně baví, kterou nemáme moc příležitost hrát a kterou si určitě společně užijeme. Tak jdeme na to. Thank you.
Que bicho!
Děkujeme. Tohle byl náš setík, doktor Zeppelin, Radim Novák, živě z dolní oblasti Vítkovic, ze světa techniky. Bylo to krásné, my jsme to moc užili, po měsíci jsme na pódiu. Jdeme i s vámi. Díky.